Plzeň, metropole západních Čech. Nám patriotům se líbí v každou roční i denní dobu. Zvláště v době předvánoční je až podbízivě hezká. Abychom zbytečně nepodlehli svodům, často se schováváme doma. Někdo se navíc ukryje za bariéru novin a televizního hluku a druhý chtě nechtě musí pracovat. Ve zvláštních případech se zase práce, tedy studium, jen předstírá. Inu tak to zpravidla bývá v každé docela obyčejné, tedy obvyklé rodince. Pracuje mamka a několik jejich elektrických pomocníků. Další využívají dobrodiní elektrické energie především ke svému pohodlí a zábavě. A tady se začíná vkrádat otázka. Kde je hranice mezi efektivním využitím elektrické energie a plýtváním? Ta hranice je často téměř neznatelná a radu, kde ji hledat, získáte v informačním a poradenském centru západočeské energetiky spolu s dalšími cennými informacemi. Mnohé, co tu vidíte, vás může inspirovat. Téma číslo 1. Efektivní využití elektrické energie. Například správná volba elektrického vytápění přinese úspory, které můžete využít k provozu dalších moderních elektrospotřebičů. Zbavíte se tak nepohodlné manuální práce, ušetříte peníze i drahocenný čas. Výsledek? Vyšší životní úroveň. Tady struktura liberalizovaného trhu, to znamená, na jedné straně budeme mít výrobce, zákazníky, které budou vlastně... Často se tady pořádají přednášky na nejrůznější témata pro odbornou i laickou veřejnost. Některá témata jsou spojena s budoucností, kdy naše republika vstoupí do Evropské unie a trh s energií bude zcela liberalizován. Vztahu, to znamená nabídky a poptávky, kde na jedné straně bude poptávka od zákazníků, kteří budou... Jindy se hovoří o problémech, které zdánlivě nesouvisejí s elektrickou energií a jejím užíváním, například využití přírodních zdrojů energie anebo dokonalá izolace obydlí. To všechno přispívá ke značným úsporám. Odborníci tvrdí, že mohou dosahovat 50 i více procent. To už něco znamená pro rodinný rozpočet. I k tomuto problému vám poskytnou cenné informace a rady pracovníci poradenského centra. Ti mladší si tu mohou ověřit, jak by dopadli v souboji s elektrárnou při výrobě elektrického proudu. Zvláštní kategorii návštěvníků informačního a poradenského centra tvoří školní mládež. Tihle kluci a děvčata staví s pomocí počítače ve virtuální realitě stejně virtuální rozvodnou síť. Že by to byli příští pracovníci západočeské energetiky, tam už by mohli stavět doopravdy. Druhá polovina dětí, kamarádi a kamarádky stavitelů sítě, se zase v sousední místnosti učí spořit elektrickou energii v domácnosti. Kuchařské úkoly jsou rozdílné, ale nejsou to ty nejpodstatnější. Hlavní úkol je společný pro všechny. Zjistit, který spotřebič a způsob vaření je nejhospodárnější. Důležité je především sledovat čas, po který je spotřebič zapnut, a sledovat také odběr elektrické energie. Konečná spotřeba elektrického proudu se odečte na měřiči. Tam, kde je uvařeno a upečeno, může začít hodnocení. Co k tomu ještě říci, co dodat? Je to hra? A nebo výuka spořivosti, která se zúročí v pozdějším věku? To se ukáže. Hospodinky, které si vybírají nový sporák do kuchyně, o šetrnosti vědí své. Důležitá je nejen pořizovací cena, ale i nákladnost provozu. Výrobce tvrdí, že tahle varná plocha dokáže ušetřit až 70% energie. To
pokud se vaří s pokličkou. Vybírání elektrického spotřebiče proto není jednoduché. Nabídka je tak rozsáhlá, že laik nutně znejistí. Schválně zkuste si tipnout, které domácí spotřebiče nejvíce ovlivňují váš spotřebitelský účet. Vy, kteří jste řekli sporák, lednice, pračka, měli jste pravdu. Spotřeba je to třída A, 219 kWh, což je polovička toho, co mají ostatní špičkový výrobky. Tito pomocníci ve vaší domácnosti by neměli příliš zestárnout. Všechny spotřebiče starší 10 let mají zpravidla dvojnásobnou spotřebu proti těm moderním, současným. V informačním a poradenském centru můžete vidět nejen ty moderní spotřebiče, ale můžete získat i prospěšné tištěné informace, takové poučení do kapsy. Tady je možné říci, že vedle tematických přednášek a individuálních konzultací, tu máte možnost i samostudia. Navíc pak, když budete potřebovat některou písemnou informaci ještě upřesnit, můžete sem do informačního a poradenského centra zatelefonovat a zdejší pracovníci vám pomohou. Vězte, že byste v tomto směru nebyli první a zřejmě ani poslední. Už jsme vám toho ukázali a napovídali dost, ale přesto jsme nemohli veškerou činnost informačního a poradenského centra popsat a už vůbec ne vypovědět, co všechno západočeská energetika dělá. O tom snad někdy příště. Tentokrát jsme chtěli jen připomenout. Není samozřejmostí to, že máme ve svých domovech elektrickou energii. Energii nejčistší a nejuniverzálnější. Energii, která nám dává světlo, teplo, uvádí do provozu přístroje, které nám slouží a přinášejí zábavu i poučení. Rakšona Mendesová je zatím v roce 2013. Proto bychom neměli touto energií plýtvat, ale naučit se ji skutečně efektivně využívat. Co to je efektivně a hospodárně? Rozhodně to neznamená úzkostlivě hlídat elektroměr, žít po tmě nebo v pološeru a v chladu, mít se studenou vodou a vařit na plotně, pod kterou se topí hnědým uhlím. Ne, tak si snad na začátku 21. století nemůže nikdo představovat efektivní a přitom hospodárné využití energie. Naopak znamená to jít s dobou, používat moderní energii, energii elektrickou a moderní spotřebiče, protože ty jsou maximálně úsporné a šetrné k přírodě a životnímu prostředí. A co víc, tahle energie šetří mimo jiné a snad především naši práci a náš čas. Navíc nám krášlí naše prostředí, že je ta zimní večerní Plzeň krásná.